Ahoj a vítám tě u dalšího dílu podcastu Business Gate Stories. Tentokrát jsme se bavili s Izabelou Škutovou, která je frontmankou kapely Izabel. A kapela pochází z Českého Těšína a my jsme se bavili o tom, jaké vedou cesty na vrchol našeho českého showbiznesu. Iza šla vlastně přes Superstar, potom Hlas Československa, a kde vlastně se po roci neotočili, ale ten zpěv byl úžasný, klidně se na to video podívejte. Izabela Škutová, The Voice, najdete na YouTube taky. A dále jsme se bavili, jaké to je vlastně si sehnat někoho na feed třeba, protože měla vlastně teďkom písničku s Regem, kde mají už teď 500 000 zhlédnutí, takže za mě velice úspěšná a povedená písnička. Bavili jsme se také o různých failech, které Iza zažila, a zkrátka si to užijte, doposlouchejte až do konce a tam bude menší překvápko, kde uslyšíte krásnou novou písničku od Izy. Tak jo, užijte si poslech. Ahoj Izzy, vítám tě tady u nás v krásném Business Gate budově. Tome, čau. Jak se máš, jak se ti daří? Mám se dobře. Mám se dobře, dá se to, i když ta doba je taková, jaká je, tak se to dá. Musíme to nějak přežít. Každá krize je příležitost. No, jestli tohle je příležitost, nevím. Jo, určitě, to zvládneme. Tak jo, tak přejdeme k tématu. Mě by zajímaly by mě tvoje začátky, tvé hudební kariéry, jak tě to vlastně oslovilo, kde jsi objevila tu vášeň v sobě. Jo, tak úplné začátky teda chceš vědět, jo? Tak úplné začátky sahají až do školky, do mateřské školky. Ne, ale tak jakoby, já jsem se vždycky jako ráda předváděla, vždycky jsem se ráda ukazovala a byla jsem hlučná hlavně. Takže jsem si říkala, že toho využiju a tak jsem začala zpívat. Vždycky mě to bavilo, takže jsem začala zpívat už ve školce, když byly takové ty besídky a tady tyhle věci, tak já jsem vždycky jako musela vystupovat. A táhlo se to se mnou vlastně celou základku, tam jsem byla 5 let teda jenom, pak jsem přešla na 8. Gimpl, kde jsem v Českém Těšině, kde jsem vlastně taky zpívala. Pokaždé, když něco bylo, nějaká soutěž, tak jsem tam vždycky byla. A pak se to všechno jako tak jako zlomilo, když mi bylo asi 15-16, měli jsme 90. výročí Gimplu a tam jsem vlastně potkala našeho kytaristu. A řekli jsme si, že vlastně jako založíme kapelu a že to začneme jako dělat intenzivněji. Tak se to všechno povedlo, no. Nebo povedlo zatím. Kdy bylo třeba vaše nějaké první vystoupení, co jste si dali? Jako kapelní, to bylo právě, nebo... Ježišmarja, my jsme fakt jako začínali akusticky, on hrál na kytaru, já jsem zpívala, takže to byly nějaké, já nevím, třeba na nějakou svatbu jsme šli zaspívat, nebo ve škole právě, když byly nějaké, já nevím, v aule, když jsme všichni se jako shromažďovali, tak jsme tam třeba měli nějaké vystoupení a tak, takže ze řadku to bylo jenom tak jako light, pak jsme nabrali kachon, to je taková ta bedinka, na které se sedí a jo. To jsi si teď koupil. Jo, to je výborná věc. Takže kachon a... No, tak už jsme jakoby začali hrát covery a zase všechny vystoupení, co šly, prostě, tak jsme hráli a to je super. A pak jste začali asi nabalovat nějaké další kapelníky? No, nějakou dobu jsme takhle hráli, chvíličku, pak jakoby všichni kapelníci, co s náma z začátku hráli, byli vlastně studenti gymnázia, takže jakoby takhle... Takhle jsme všichni postupně se jako nějak pořád dávali dohromady, ale ono se to, když jsem odmaturovala, tak jsme vlastně potom potkali toho našeho basáka, Bishopa, s kterým teďkom hrajeme, který vlastně stojí, jo, on se jmenuje Daniel Činčal, ale říká se mu Bishopek, takže a se kterým vlastně všechno, on stojí za celou tou jako produkcí vlastně té hudby teďka, on dělá všechno tu elektroniku, on vlastní i studio, ve kterém nahráváme, ve kterém jako trénujeme, ve kterém tvoříme všechno, takže musím za to moc vděčná. Jak se vůbec s takovým jako lidem, jak jste se k němu dostali a jak ta cesta jako probíhá, než si nažít jako kamarád nebo... Víš co, to je tak jako líná huba, se říká, že jo? Takže my jsme
My jsme seděli u piva a většinou to vždycky vzniká u piva, nebo no jenom u piva. A seděli jsme a říkali jsme, jo, my máme kapelu, on říkal, jo, já mám taky kapelu, a my říkali, jo, super, jako, tak to se nám líbí, a teď tak zahrajeme, když zadžimujeme, stavte se tohle, a jako slovo dalo slovo, a tak se to všechno jako vyvinulo, že jsme spolu začali hrát, no. A jako ta kapela prošla strašně mnoha změnama, jo. První nám odešel odešel bubeník, pak se přišel, pak odešel ten a přišel ten a takhle jsme se furt jako míchali. A teď vlastně, až po těch letech, to je 10 let už, co hrajeme teda, když to beru těch 15, tak je to 10 let a poslední 2-3 roky teda jako něco děláme pořádně, ale je to 10 let a za tu dobu my jsme vlastně úplně na začátku jsme začínali tak, jak je teďkom ta sestava. A v průběhu těch 10 let jsme se jako vystřídali neskutečně, jako by já a Dominik, nebo kytarista, jsme byli pořád. Ale hrozně jako moc lidí jako prošlo naší kapelu. Takže až teď jsme vlastně úplně na začátku, ale teď je to ta správná sestava. Jak, mě třeba zajímalo, jaká ta pozice, jakou pozici je nejtěžší najít, třeba si to je bubeník nebo kytarista, nebo kdo je takový jako nejvíce žádaný kapelník v branži. Ježiš, to já nechci urazit nikoho teďka. Jakože ne, takhle nemyslím jako urazit kytaristu proti baskytaristovi nebo bubeníkovi, ale kterých těch lidí jako nedostatek, že je to takové podle tebe nejtěžší. Možná basáků? Ale i skvělých bubeníků. Jako kytaristů je hodně, myslím si teda, že fakt jako na kytaru hraje hodně moc lidí, ale víš co nejhorší je jakoby asi najít takového toho správného člověka, který jako padne do té tvojí party. Že i když není úplně perfektní, úplně nemá úplně skills prostě, jak by měl mít, ale je to takový ten člověk, že úplně jo, kámo, ty jsi prostě náš. Víš, jakože fakt zapadne do toho kolektivu tak, že prostě, my jsme totiž taková jako rodinka. Já ty moje kluky, já nevím, my si sdělám jako soukromé věci, my už jsme fakt jako kamarádi, jako nerozluční si myslím. Nebo nerozluční, jo, to ani nebudu říkat, jo, ale že tohle, no spíš jako najít toho správného člověka, víš, že ani nejde o to, jestli ty umí nebo ne. Děkuji, jo, no podle mě to jako všude hodně i v tom biznesu jiném a najít si ten kolektiv lidí, kam zapadneš. Já to třeba vidím na sobě a u nás na univerzitě, tak taky jsme tam vytvořili takový nějaký jako kolektiv lidí, kteří to chcou dělat trošičku jinak. Určitě. Takovou tu jako cestou podnikavosti, cestou learning by doing a ta praxe a tady to děláme. A teď jako mě tam hlavně drží ti lidi, jako vím, že, s tom že ten kolektiv je prostě důležitý. Musí ti být s těma lidma dobře, když něco chceš tvořit, tak chceš prostě to tvořit s lidma, které máš rád a kteří tě jako baví, no a to je takové slovo, které máš prostě rád a rád to s nima děláš, tady tyhle věci. A máte hlavně podobné názory a trochu možná styl, no to je zase úplně další věc. My máme každý úplně jiný styl, jo? Třeba náš bubeník je poslucha metal a tady tyhle věci. A já jsem prostě pop, jo? Nebo rock taky, ale oni vlastně mě tady tohle všechno naučili, takže my jsme se jako předali tak z každého rožku trošku. Ale našli jsme se, no. A jak to máte třeba jako z otevřenosti, jste k sobě upřímní? Protože víš, že to je zase jako ten, když jako se lidi mají v tom týmu hodně rádi a ňu, tak potom občas vzniká to, že si to nedokážou říct třeba zpětnou vazbu na rovinu. To u nás není vůbec problém, jako. Já jsem třeba... Já tě vidím a mi jasný, že to u tebe není problém. Já jsem taková jako neřízená střela někdy úplně a jedu do nich a prostě nekřičím, nemyslím si, že křičím, ale prostě jsem úplně jako přímočara. Fakt, když mi něco úplně štve, tak jim řeknu, hej hoši, ale tak jako děláte si mi srandu tohle prostě. A oni vždycky, ježišmar, zase rozjela, dobrý, tak jako, ale ne, když se nám něco nelíbí, tak si to řekneme. Jo, vždycky přijde s tím, že sedne a řeknete, lidi, dívejte se tohle a tamto a fakt to ne, nemáme, nemyslím si, že máme jako problém no, v tomhle vůbec. Právě to možná i tady tohle je ta věc, která strašně posilňuje tu naši partu, tu naši kapelu, protože si všechno umíme říct tak, jak to leží a běží. A to nás možná drží tak dlouho. Takže to je určitě, to doporučuji všem. Ta upřímnost, s upřímností. No, otevřenost. Nejdál dojdeš, ale to je něco jiného, ne? S poctivostí nejdál dojdeš. Ale i s tou upřímností, podle mě. Ale to taky, to patří k tomu, určitě. Jo, jako za mě otevřenost, upřímnost týmu je číslo jedna, no. Určitě, no. Jo. Jako souhlasím. Tady možná bych tak doporučil knížku Radikální otevřenost, kterou... Píšu si. Tak,
a jako posluchačům a tak, a která tady tohle hezky jako popisuje otevřenost, zpětná vazba a tak, takže takové menší jako doporučení. Jaké jsou teda ty cesty, když jsem zpěvák, chci, nebo klidně nemusím třeba zpěvák, můžeme to vzít jako celou na tu hudební branži, kapelník, muzikant, prostě jenom tomu nějaký muzikant. Jaké jsou ty cesty toho vyšlapání si té cestičky někam na nějakou úroveň, jdeme tomu, kde už se tím může člověk třeba jako přiživovat, živit a začít jako... Tak cesta. Já si myslím, že hlavní cesta jsou fanoušci, protože nemusíš mít producenta, nemusíš vlastně mít nikoho, ale když tě ti lidi poslouchají a mají tě rádi a dostane se to k těm lidem, tak on to jde už potom samo. Akorát to je to nejtěžší na tom, protože ten internet je tak přehlcený vším, i špatným, i dobrým, i prostě vším, že je hrozně těžké tady tohle docílit, no, těch fanoušků, ale živit. Živit se tím dá, podle mě, i jako na, já nevím, i kdybychom hráli covery a měli bychom dostatek koncertů, tam jde o ty koncerty, že jo, jakoby najít prostě ty místa, kde můžeš hrát, říct si nějakou cenu, která je dostačující, kterou přijme ta druhá strana a ty jsi s ní spokojený a mít dostatek těch koncertů, no. Takže tak, asi jako, nevím, no, potom, protože čím víc rosteš, tím víc nákladu i máš jakoby na to všechno, co děláš. Ty klipy jsou drahší, nahráváš v jiných studiích, jo, a je to všechno, všechny ty náklady rostou, samozřejmě roste i tvá cena tržní, kdy ty si můžeš říct, jakoby díky tvojí sledovanosti třeba si můžeš říct o víc, ale takhle, no. Takže jako nějaké zvyšování té hodnoty sebe, čím vlastně, když zvýšíš svoji hodnotu jako té kapely, té kvality, vlastně získáš si nějakou fanouškovskou základnu, tak potom ty města, co si vás třeba najímají, nebo nějaké organizace, třeba nebo nějaké rodiny, jestli hráte soukromé nějaké akcičky? No, už moc jakoby ne. Hrávali, právě takhle jsme začínali, jakoby ty soukromé akce jsme hráli, ale teď už jsme se konečně jakoby dopracovali k tomu, že tady tyhle věci jako nemusíme dělat. Nebo ne, že nemusíme, nás to baví, já to miluju, já prostě i takhle, když jako někdo mě požádá, ať přijdem prostě na hoďku zahrát někam, tak řeknu OK, proč ne, tak jo. Že jo, tak jako zajdem. Ale tak, no. A ta tvoje cesta byla, já vím, že jsi byla v The Voice. Tak jak ta tvoje cesta třeba, jestli bys si mohla nějak popsat, jak probíhala, jak si ty fanoušky získávala, buduješ a vlastně furt buduješ, protože jsi furt jako v nějakém procesu toho budování. Tak vždycky celý život, že jo, něco buduješ, celý život se za něčím hodíš a něco buduješ, ale... Vtipne někdy, že? Já se to tím nad tím zamyslím. Tak to jsem udělal, tak něco budu. Ale... No, já už jsem tehdy v roce 2011, nevím, asi to byl rok 2011, kdy jsem byla v tom Superstar. Tehdy mi to tak jako poprvé jsem si řekla, jo, proč to neskusit. Tak jsem šla, mladá, bylo 16 mi bylo. A byla jsem tam vlastně se Celeste Buckingham, s Noahem Ellenwoodem, nevím, jestli ho znáš, on chodil se mnou na základku. On vlastně byl starší ode mě. On je z Těšína? On je Američan, ale žil v Těšíně nějakou dobu. Teď už je asi zase zpátky v Americe, už jsem o něm dlouho neslyšela. Ale, takže s ním jsem tam byla, s tou Celeste Buckingham, s ním jsem byla tehda, s ním jsem byla tehda na pokoji dokonce. A tam jsem se dostala, já jsem byla asi 25. 24 brali do jako semifinále, jsem byla, ale jsem tehda jsem byla nemocná, přišla jsem ohlas, takže to mě úplně, musím říct, že tehda ten ročník mě fakt jakoby fyzicky i psychicky dost zničil. Ne, že úplně zničil, ale nebylo mi úplně jako dobře po tady tom zážitku, jestli to tak můžu nazvat. Pak jsem si dala nějakou dobu pauzu, jako zpívala jsem pořád. Pořád jsme jezdili s kapelou, tam jako nějaké svatby, plesy a tady tyhle věci. Pořád jsme tohle dělali, ale úplně jsem ztratila po té zkušenosti jsem ztratila tu chuť dělat tady tyhle věci jako profesionálně. Protože mi to fakt zničilo, jsem poznala, jak to vlastně je všechno. Já jsem to prostě viděla, chápu, že úplně to zažiješ a já jsem tam mladá holka ještě teda. Furt jsem mladá holka. ale tehda to bylo ještě trošku jinak. No. Takže já jsem se z toho nějak jako oklepala, i ten život mě trošičku
jak to říct, zocelil. Mm-hmm. Jako fakt, že ten život zažiješ různé věci. Mm-hmm. Takže mi to zocelil a pak jsem řekla, OK, tak jsem prostě o 9 let starší, tak pojďme, jdeme se tam dobít ještě jednou. Takže jsem tam šla znova, a tentokrát to nebyl Superstar, ale jak říkáš, The Voice, Československo, a to už jsem brala tak nějak, OK, jsem tady prostě, tak zkusím, nevyjde. Vlastně jsem nepostoupila, že oni se neotočili, ale já jsem za sebe měla dobrý pocit. Já jsem vydala za sebe, co jsem nejlíp uměla, a byl to skvělý zážitek. Jakoby potkala jsem tam ty porotce, že jo, potkala jsem tam ty ostatní účinkující, i to zákulisí toho, jak to prostě probíhá všechno, ty kamery, jo, tohle, tamto, takhle. Takže to bylo super, jako musím říct, že brala jsem to už úplně jinak než tehda, když mi bylo těch 16 let. Že pro toho mladého člověka, nevyzrálého, to musí být jako těžký zážitek. Ale pro mě to bylo, pro mě po těch letech to bylo super, no, úplně jinak. I když jsem teda neprostoupila, jak říkám, jak jsem řekla, tak i tak to bylo super. Mm-hmm. A ono v tom Superstar tam teda, jako oni mají velké nároky na tebe, jako nebo na toho zpěváka jako takového. Protože víš co, já když jsem se to dělal třeba, jako asi fakt ty první Superstar, ta první československá, tak já jsem si říkal, ty, já bych tam chtěl tak být s ním, ale to tak super, tak úžasně všechno vypadá. Ale pak vlastně máš ten pohled z té druhé strany, že to možná je fakt jako náročné, že my si to jako ani neuvědomujeme. Myslím, že jsme tam zaspívali ty krásnou písničku, ale ten stres. Víš co, to je to, že ty to víš, jakoby už sestříhané, udělané, puštěné, to jako, že tam žijou v pohodě, ale to jsou jako, to jedeš od rána do večera, natáčíš prostě, fakt od rána do večera, ty nespíš klidně, já bych se tu písničku naučil, prostě tak jako nespíš, teď vyspíš se 2 hodiny, úplně rozlámaný, tam jdeš, jako musíš prodat ten nejlepší výkon. A tohle všechno mě hrozně právě oslabilo, a já jsem tehda jako onemocněla a přišla jsem ten ohlas. Já jsem tam chtěla tak strašně moc ze sebe vydat, až jsem se jako úplně dodělala tím, a pak jsem ležela dokonce 2 týdny, jsem fakt byla jako nemocná. Nějaké antibiotika, tak jsem měla, takže, ale to je zase úplně extrém, jo, to, co říkám. Jako ono to je zajímavé, protože fakt to porovnání toho, když tam jdeš 16 a když tam jdeš potom ve 22 letech, to jinak to bereš. Úplně jinak. Ne, fakt to bereš úplně jinak. Jako, samozřejmě neříkám, ať to nejdu zkusit, protože jsou taky ti šťastlivci, kteří se dostanou dál, že jo. Ale nevím potom, mě už je teda jako 25, ale nevím, co to potom s tebou udělá, když se v 16 letech dostaneš do toho show businessu a teď to vidíš prostě, jak to všechno chodí, tak jestli tě to jako nějakým způsobem trošku nepoznamená, víš, v tom chování. Já si fakt jako myslím, že ten člověk těch 16 ještě úplně neumí, že to není vyzrálý, neumí to jako zvládat s nadhledem nějak, nebo může ho to změnit, může prostě z něho. Jako stačí, když já se podívám na sebe v 16 letech, když si nějaké vybavím nějaké vzpomínky, tak si říkám, já bych to asi jako taky nezvládl, nebo já ne, taky nevím, no, jako jestli bych budu dost vyzrálý na to, abych si to chceš jako, to už je tvrdý svět, jako tam, to není sranda ten show business, jako já jsem ho nezažila zas úplně tak nějak jako do hloubky, ale není to sranda, podle mě. A to, že se tam chci dostat, tak jako pořád si říkám, proč vlastně, proč to chci dělat. A pak podle mě zase na tu druhou stranu je to nějaký určitý výstup z té komfortní zóny, který prostě, když si ten člověk jako zase prodělá, tak je to podle mě taky musí strašně posunout. Jo, určitě. Jako to vždycky takový ti finanční poradci a tady to říct, vystupte ze své komfortní zóny, a vždycky, ale ono to je sakra pravda, jo? To je neskutečná pravda, protože ty, když děláš věci, které ti jakoby nejsou úplně příjemné, třeba úplně voláš cizíma lidma, víš jak, nebo děláš tady tyhle věci, teď ti to hrozně posouvá. Fakt tě to strašně posouvá. A já jsem začala poslední 2 roky hodně vystupovat ze své komfortní zóny a sakra říkám si, super, tak jakoby, kam se to posouvá pořád, že? Pořád se to někam posouvá, takže doporučuji všem vystupovat ze své komfortní zóny. Fakt dělat věci, i si řekneš, jo, tak to nechám na zítra. Ne. Udělej to hned. Proč to odkládáš pořád? Jako, hned se to dělá tady tyhle věci. Fakt, potom to má úplně jiné obrátky. Všechno to, co ty chceš dělat, nabírá úplně, ale úplně jiné obrátky. Takže to je určitě. Tady s tím musím jako naprosto souhlasit. I s tím odkládáním, víš, jako. Prokrastinace to umí úplně. Už vím, jako říli, to je super, to je dobrá myšlenka. Zítra to začnu dělat. Jo, zítra, ale se směješ, ale
Co myslíš, že já to tady machruju teda, že jako, že fakt musíš ne. Ale poslední třeba 4 dny, jako já se vám přiznám všem, poslední 4 dny, ježišmarja, těžká prokrastinace, ale taková. Tak máš postatici. Já vím, ale to právě mi mělo jako nakopnout, že jsem vlastně něco zvládla, ne? A vůbec, to se mi nechce. Já nevím, jestli to počasí teďka zase je škaredě, ale fakt se mi teďko nic nechtělo, tak jsem si dala takovou pauzičku. Ale já zase začnu, slibuju. To jsme rádi, že jsme tě vytáhli. Jo, jo. Ne, ale jo, po 4 dny jak s pyžama od Netflixu, víš jak. Takže jo, takže jsem vlastně teda rád, co mě zachránil trošičku. Jo, jo, tak to máme rádi. Fajn, dobrý. Ale to taky neuškodí, jako jednou za čas, to ještě úplně smí ze všeho hrábnout, víš, jak pořád, kdybys měl jet pořád na 100%, tak tě to zničí, jako po chvíli, to taky nejde tak dělat. Jo, takže jo. Určitě jsem tam ten Netflix chill si určitě je třeba tak, udělat. Takže mám třeba o víkendu někdy si tak jako, většinou třeba, když je v pátek nějaká akce, jo. A v sobotu se mi jako nechce nic produktivního ani jako nic dělat. Tak to je vždycky ten den, jenom proležím v posteli, Netflix chill, všechny všechny seriály. V tu chvíli si to jako třeba i vyčítám, si říkám, já to a nevím, třeba něco. Ale pak na druhý den si řekneme, dobré, to bylo. Fajně, bylo příjemné. Odpočinu určitě, se. Určitě, no. Určitě to taky důležité. Já bych se vrátil k těm nákladům na tu produkci a tak mě jako zajímalo, kolik vlastně třeba vyjde finančně, plus mi, nebo ani nemusíte jako nějak čistit, co všechno stojí za cenu třeba jedné písničky s klipem, bez klipu a jako jak je to vlastně, ať si díl každý představit, že to jako není taková sranda, jak to možná vypadá. Jako takhle, lidi to vidí, jo, naspívala prostě písničku, tam se jako potočí, pokroutí, natočí to, dá to na YouTube a konec. Ale ono, zatím, za tou jednou písničkou, a jedním videoklipem jsou týdny práce, někdy i měsíce, podle toho, jak ti to jde, jo? Ale a to nemluvím teda o těch penězích ještě, ale to je neskutečná práce za tou písničku, to jsem si jako vymyslet, že jo, nahrát. Teď my nekupujeme beaty, my si to fakt všechno jako tvoříme postupně, kytara, basa, bicí, pak nějaké synty a prostě všechno, jako pak to doděláváme počítačově a tak. Takže takhle, tím, že máme vlastní studio, že si to všechno můžeme jakoby nahrávat, řeknu jako blbě zdarma, ale není to úplně zdarma, tak jako to stojí, nějaká, určitě. Ale tak ušetříme aspoň jako na tom nahrávání. Ale i ty, když to nahraješ, tak pak musíš to poslat na master a na mix. Mix a master prostě. A to jsou jakoby tisíce. Do 10 000 prostě, takhle řeknu. Do 10 000 a to prostě, když jakoby vyděláváš, když jsi student třeba, tak my, když jsme začínali, tak jsme si to všechno jako dělali sami. Ale taky podle ta práce potom tak jako vypadala, nebylo to úplně perfektní, že jo? Ten zvuk nebyl úplně jako kvalitní, bylo to prostě basic, hodně basic. Teďka po té době, kdy jsme jakoby poznali různí lidi nás seznámili s dalšíma lidma, tak jsme se dostali třeba, teď když mluvím o tom masteru a mixu, tak jsme se dostali Exxon Valdez, jestli ti to něco říká. Exxon to je totální borec, prostě pro mě úplně ten člověk dělá mix master a mně se zdá, že on spolupracoval i s Karlem Gottem dokonce, udělal nějakou hudbu, takže on nás teď masteruje. Takže my vlastně nahráme tu písničku, uděláme všechno, co nás jako napadne v té písničce a pošleme tomu. To už je ta finální podoba, teda, když on to upraví všechny ty jako zvuky. Tohle úplně jako tomu nerozumím, takhle ti to nedokážu jako vypsat co a jak, ale on ty zvuky dá do té, jako, do té linie, aby to jako znělo pěkně, aby nic nekřičelo, víš, aby třeba bicí nebyly, jakoby vidíš a tohle, a aby se to nepřezval, takže on ti to dá jako do té linie, do toho finálního produktu. Ale třeba nemáme producenta. Producenti jsme jakoby my v té naší práci. Takže já řeknu, OK, dej mi tam ještě, tady dohraju nějaký hlas, tady dohraju nějakou kudrlinku, tady udělám tohle, teďkom Bishop. Bishop stojí hlavně za tou produkci teda. A on vlastně, víš, že třeba tam dodá ty synty, nějaké ty elektronické jako zvuky a takže jako ta tvorba té hudby je čistě fakt jenom na nás teďka. My bychom byli moc rádi, kdyby se k nám určitě někdo tak jako přidal nějaký producent, který by nám řekl, hele lidi, takhle to děláte špatně, podle to dělá takhle, tohle tam dáme, tohle, ale zatím jako by se nepoštěstilo, no. Nebo ono to je i hrozně, když to není člověk, takhle, když nejsi pod nějakou značkou,
která ti toho člověka zprostředkovává, tak je to hrozně nákladné pro tebe, jakoby, víš, jako pro člověka, který fakt není pod nikým. Takže to je další věc, kterou platíš navíc. A jsou to nemalé peníze za toho producenta. Je už třeba někdo do vás jako takhle oslovil, že by chtěl být producentem? Ne, právě, že jakoby pořád... To je těžko, my jsme zatím asi jakoby o sobě nedali dost znát, víš, takže asi není se čemu divit. Už jsme spolupracovali s producentem, Vonšík se jmenoval, Vonšík a Radek Žák. Ti byli skvělí, to byli chlapi z Brna. Ale jak říkám, prostě ta doba, kdy my nekoncertujeme a nemáme to z čeho, jakoby, nemáme to, kde to, jak točit, tak si to teď nemůžeme dovolit. Upřímně fakt si to nemůžeme dovolit, takže děláme všechno pro to, aby aspoň nějak to jakoby vypadalo. Já jsem tady tuhle otázku směřoval k tomu, jestli třeba neexistují v té branži nějací jako takový špekulanti, kteří potom... Čili jsou špekulanti. Jakože určitě jsou samozřejmě to, jako, ale kteří třeba, jako, jak si jim třeba bránit, těm jako pseudo producentům, kteří jako přijdou a řeknou, hele, já vás tady dostanu prostě na vysluně a potom jako vy třeba dáte všechny prachy a bude tomu strašně moc věřit a pak zjistíte. Víš, aby se tomu jako třeba ti mladí jako dokázali vyhnout. Víš co? Já jsem to zažila. Já jsem... Ježíš, co ty faily? No, já jsem to tam jako... Takhle, je strašně, za tu dobu, co teda těch 10 let hrajem, tak bylo strašně moc lidí, co přišlo a řeklo, hele, wow, vy jste super a já znám toho, a ten zná toho a ti znají tam ty a já se vám ozvu a to bude super. A my úplně mladí, natěšení a jo, si říkáme, pecka, nás budou té hvězdy. nebudou. Hned mi jako spadl úsměv samozřejmě, když si říkám, to se neuzývá, jako proč? Takže byli lidi, co... Nebo takhle, jsou pořád lidi, co hrozně namluví a co ti slibují hory, doly a prostě nic se nestane. Pak byl jeden člověk, který sliboval, měl nějaké jako, dělal nějaké věci, ale prostě jsme jako kapela na tom ujeli strašně jako dost peněz a vlastně ve výsledku z toho jako nic nebylo. A strašně mi to mrzí, protože já jsem tomu člověku fakt jako věřila a já jsem ho měla i celkem ráda. A byl mi blízký po té době, co jsme s ním jako něco dělali. Ale to teď není producent, jako to nemluvím o producentovi, ale takže taky jsme se spálili. Spálili jsme se strašně moc a spíš mi to ublížilo. Jako OK, ty peníze mě mrzely, ale pak jsem si řekla, že nejvíc mě mrzelo to, že ten člověk tomu člověku věříš a on tě vlastně úplně jako ne že bodne dozad, ale prostě tě trošku jako vysává. Takže tak a pak to ještě nepřizná, víš, jako ještě z tebe udělá hlupáka vlastně, že to je fuk. Takže na té cestě za tím snem, to je vlastně můj sen tady tohle dělat a jsem potkala strašně moc lidí, kteří toho chtěli využít jenom pro svůj prostor. Ale to tak je vždycky a je to tak všude, ale pokud ty to nezažiješ, ten fail právě tady v tom, tak jako to tě taky hrozně posouvá. A mě to tak posunulo, že teď, když mi někdo řekne to, co mi říkal on, tak já mu řeknu. Sorry, ale jakby, OK, tak jako až něco se stane, tak pak tomu uvěřím teďkom, prosím tě, už mi tady nekrm, tady tě máš vás tam, ale víš, jako fakt je to zocelý, fakt ti to strašně moc dá. Já říkám, jako neexistuje dobrá a špatná zkušenost, existuje jenom hluboká zkušenost. Jo, jakoby prostě všechny zkušenosti ti něco dají, i když to je ta špatná zkušenost, tak ti to prostě dá a posune tě to a takže možná někteří říkají, ty jsi měla dávat víc pozor. Ježišmarja. Po válce tak, každý generál. Jo, po válce každý generál. Ale to není o tom, prostě, že si dáváš pozor. Ty prostě zkoušíš a snažíš se a věříš lidem a tohle. Ale tady tyhle všechny kroky tě hrozně ti pomůžou tady v tom. Takže i ty pády jsou důležité. A těch pádů bylo. Strašně moc bylo a bolelo to. A už jsem měla i takové jako chutě si říkat, kašlu na to. Fakt na to úplně, kašlu na to, už to nechci dělat. Už mi ani nevolejte a prostě... A pak zase se z toho probrala. Jo. Ale takže nějaká frustrace tam jako hrozná, byla. I teď vlastně přes tu koronu. My jsme teď měli takové jako plodnější období s kapelou, že fakt od toho října jsme prostě jako vydali hrozně moc věcí i s klipama. Ale předtím, tak to bylo wow, to bylo... My jsme vydali ty dva břehy. A pak nám byla přislíbená jedna taková věc, jeden feat, který se potom jako ale nepodařil a tak, nebudu se jako o tom dál bavit, ale to mě tak frustrovalo, když se to tak všechno jako podělalo,
že já jsem fakt měla chuť se na to vykašlat. Úplně. Si říká, OK, tak budu chodit do školy, pak si najdu práci a prostě kašlu na to. Ale já jsem se s toho nějak oklepala, prokrastinovala jsem teda nějakou tu dobu s tím Netflixem zase, to je jako, to musí být. A pak jsem nějak, mě to zase přestalo bavit, jako ta prokrastinace. Víš, to, že nic nedělám, to, že nikam vlastně jako nemířím, to, že nemám žádný cíl, tak jsem si řekla, ah, ne, tak to mě teda nepoloží tady tohle, tak jedeme znova. A začali jsme znova a už jsme se toho teďka nepustili vlastně, nebo teď se toho pořád držíme jako a bude vycházet další věc teďka, takže se snažíme a neříkám, že máme úspěch, ale začíná to být zajímavější. Jako já právě, když jsme se poznali, tak jsem se to tak dozvěděl, že máš kapelu, tak jsem to nějak začal sledovat. A právě mi přijde, že jsem asi do toho nastoupil od doby, od toho jako možná potom prokrastinačního období, kdy nepřišel ten feed. A teď prostě mi přijde, že fakt jako jedete a máte jako feety z Rago, jo, Ragem, jo, a půl milionu zhlédnutí tam máte. Už to je půl milionu, že snad, jo, jo. Říkám si, tak znám prostě. Jako, je to wow. Ale víš, co někdy říkal, wow, já musím říct, že můj cíl byl jako se dostat na očku jednou. Mm-hmm. Že fakt bych tam chtěla jako hrát na tom očku. Hele, bum. Je to tam. Jo, ale ne, fakt, jako myslela jsem na to, dělala jsem všechno pro to a teď jako byla sranda, ale já jsem se dělala. Kde to, ježiš, kde to bylo? No, u někoho jsem seděla a najednou tam jako hrál očko a teď tam ten song, ne? A já prostě, a já. Cože? To jako opravdu. Hej, já jsem jenom se rozbrečela a smích, já jsem se tam smála. A jsem říkala, to není možné, že se to fakt jako podařilo něco takového. Ale to vděčím hrozně Rájegovi za tady tohle, protože to byla úplně nahoda, že jsme se jako nějak poznali a udělali jsme tady tu věc spolu. A on mi věřil, že prostě, že jo, že to je dobrý a vydal to. Takže já mu za to hrozně děkuju, že to vydal. A máme spolu pěkný vztah, fakt, je to super člověk, je přísný, ale proto je teďkom nejlepší v tom, co dělá, protože má disciplínu a ta disciplína je hrozně důležitá a já ji ještě úplně jako nemám. Takže ta disciplína je fakt důležitá a on ví, co chce. To je člověk, který fakt si jde za svým a to je bomba. Takového člověka jako příklad mít, obklopovat se takovýma lidma, to je důležité, fakt to je důležité. Jak se k takým lidem jako dá dostat vůbec? No tak to vůbec netuším. To vůbec nevím. A, no, tak buď štěstím, nebo nějakou náhodou, nebo... Jak jste takhle potkali a... No to bylo přes Facebook. No mám přes Facebook, přes Facebook on napsal nějaký status. Já jsem ho ani jako nesledovala nic, nebo mi se líbilo, co dělá. Ale nikdy jsem ho jakoby neměla, nefollowovala, nikdy jsem ho neřešila nějak jako do hloubky, ale kamarádka nebo přítelkyně jednoho známého, tak ona ho sledovala, nebo dokonce účinkovala v nějakém jako videoklipu, jenom takový jako štěk tam měla a ona mě tam označila v tom příspěvku jeho, že on hledá zpěvačku jenom na rychlovku, prostě tohle, označila mě tam a jsem na druhý den prostě jela jako do Prahy natáčet s ním. On bude čau, tak tohle uděláme takhle. Teď jsem to udělala, on jako byl překvapen mile nejspíš. A on mi říkal, OK, tak se mi ozví, to bylo po Vánocích, nebo to bylo před Vánocema, on ozví se mi po Vánocích a něco vymyslíme. Říkám, tak super. Ale víš co, to už bylo tak, že já jsem si říkala, ozví se mi po Vánocích, něco vymyslíme a já. Jo, tak zase. Tak to zkušenost. Jo, víš, ta zkušenost. A právě možná proto, že jsem jakoby nebyla úplně... Nebo jako byla jsem zapalena, říká jsem si, bylo by fajn, kdyby to vyšlo, ale už to nebylo takové to yes. Takové to jo. Víš, bez mozku prostě, že... Tak jsem říkala, OK, tak se zkusím ozvat, uvidíme, co z toho bude. A ozvala jsem se, on, OK, příští den přijed, natačíme tohle, uděláme, a já, počkej, cože? A on, jo, mám písničku, takže přijed, natočíme to, a jo, to je super, no. Takže to strašně jako rychle všechno proběhlo. A on všechno dělá jako hrozně rychle, to je, on jakoby za den má napsaný text. Hotové, všechno. To je ten neskutečný. Já si to právě, já si to pamatuju, my jsme zrovna před den předtím měli tady nějakou schůzku, něco jsme řešili o něj, ohledně River Café. A ty si řekla, že zítra jedeš do Prahy. Jo, to bylo ono, no. No, já to bylo ono, a teď jako to, jsem si to pamatoval. A v pátek, myslím, to bylo jako ještě ten týden, už byl venku ten klip. Protože vlastně Ondra jako přítel mojí mamky, tak on docela toho Rago, tak on sledoval, tak on tam hrál u nás, jako v písničku tam hrál jako dost často. To bylo fakt. A ty to tam najednou a říkáš, že to je Iza, tyjo, tady, jo, ne, prostě. Já to říkám, jak to stíhli tak brzo, tyjo.
Jakože to je fakt jako klobouk, no, jakože... A říkám, počkej, a to jsi jako už teď udělal, no jako na co chceš čekat? A já, no vlastně nevím, na co. Tak jo, tak jdeme do toho a prostě, a je, jo, to fakt, tam jsou úplně jako jiné obrátky. Jo, jo, méně si líbou víc činu, no. Tak. A to je taky věc, kterou jsem se naučila za ty roky, radši o tom nemluvit, co máš jako v plánu. Nemluvit vůbec o tady těchto věcech, protože lidi pak mají nějaké očekávání. A lepší je nemluvit o tom a dělat. A pak ti lidi jsou měla překvapení. Takže taky já jsem dělala hrozné chyby. Fakt strašné chyby jsem dělala, ale to nebylo tím, že jsem byla hrozně, jsem chtěla a hrozně moc mi na tom záleželo a prostě jsem byla mladá gupa a je to. A podle mě jako to je možná i to, co jako je super, protože když je člověk jako takový jako aktivní a chce něco dělat, tak ty faily prostě chodí, no. Jo. Když někdo nic nedělá, tak samozřejmě nemá co zkazit, no. Jo, proč ne? Podle mě jako to je docela důležitá vlastnost, chtít, i když samozřejmě potom to každý podle mě vyhodnotí tak, že ježišmarja, ty zase jsem tam něco, to jsem byl až moc aktivní, jo, někdy, no, no, to bylo jako potřeba, no. Určitě, no, je to, ježiš, já bych tak chtěla těm lidem, víš, protože já pořád nejsem tam, kde bych chtěla být, pořád je hrozně moc věcí, které bych chtěla jakoby dosáhnout, kam bych se chtěla dostat. Ale jsou lidi, kteří jsou třeba úplně na začátku a třeba teď to budu jako poslouchat tady tohle a hrozně bych jim chtěla říct, ať dřou jak mezci. Ať fakt dřou jak mezci a dělají prostě to, co je baví, protože vždycky, když to děláš upřímně, s láskou, neděláš to s nějakou jako, víš, s takovým tím second thoughts, jak se říká, s tím úmyslem nějakým, který... No, já nevím, se špatným úmyslem, tak prostě toho dostaneš. A co je krásnějšího, než dělat to, co tě baví? A třeba si s tím ještě vydělala, to je bomba, že? To je asi to jako... Takže makejte, dělejte to, co vás baví. A je to důležité určitě. Dobré, já bych to asi tímhle tím možná jako ukončil, nebo jestli máš ještě něco na srdci, co bys chtěla říct? asi ne. Pokud by jako někoho něco zajímalo, ať mi, já jsem otevřena všemu, takže ať mi klidně napíše, zeptá se mě teda a já tak jako celkově komunikuju s lidma, s fanoušky třeba i, nebo, super. Jo, takže já s tím nemám problém a jsem hrozně ráda za pozvání, bylo to super. My jsme rádi, že jsi přišla, jo, že jsme měli ze začátku trošku jako trouble se setupem, jo, ale, to nevadí, to je vždycky, to bývá, a vidíš, to je to, co třeba můžu říct. Ty trouble se setupem, takové ty technické problémy většinou bývají a stávají se i nám teda. A ještě to chci říct, když jsme dělali před kapelu Mirai, kapele. Ježíno, ty vole. Tak jsme měli jako technické problémy, fakt jako technické problémy, že prostě nám to vypadla kytara, protože jsme měli bez kytary a tak. A teď to je úplně věc, na kterou se těší a říkáš si, to je úplně příležitost. A teď jako se to fakt jako podělá všechno. A pak ty úplně odcházíš prostě pro tebe, co je jako z té největší příležitosti, odcházíš s tím úplně pocitem, že takže jako to se takhle podělalo všechno. A to jsou i ty faily právě, víš? Ale ty se jako nesmíš nechat jako tím zastrašit. A takže tak, no. Ale bylo, jako bylo víc failů samozřejmě. Ale k tomu to patří, no. No, je to sranda, je to sranda. Jo, jako já taky, no. A nehorší vždycky, jak když si člověk jako začne říkat, že už má všechno jako zmáknuté pod kontrolou, to už to všechno... To si nikdy nesmí říct, no, všechno už bude v pohodě. A teď se to začne bum, až tak si, no, ty vole. Přesně, úplně přesně, no. Takže... Dobroš, jinak já bych ještě dodal teda, že Izu můžete, nebo skupinu Izabel, kapelu Izabel můžete sledovat na YouTube, Instagram, tvůj, klidně řekni. Buď teda můj osobní Izabela Škutová, anebo kapela Izabel. Máme takové černé logo s bílým nápisem Izabel, tak to určitě poznáte. Tak. A jo, takže tak, a Facebook taky kapela tak. Izabel. Jsou to moc hezké písničky, já rád poslouchám. Děkuju. Dobrý, tak jo, tak se mějte a uvidíme se u dalšího dílu. Díky moc, čau.